Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tu tady s panem Zdravím vás Kuspérem. Taky. Ty Kuspéro. S Honzem a s Tomášem. Hello there. A jelikož se vám strašně líbilo, jak žereme sračky, tak jsem vymyslel, že budeme žrát pořádně pálivý sračky. Máme tady Karolina Reaper papričku, kterou tu mám asi už 3 roky od Dominika. A tahle paprička má pálivost 1,5 milionu. Já nevím, jestli jste viděli naše starý video 5 let zpátky, tak ta paprička, co jsme jedli tam, byla něco přes 1 milion, jestli se nepletu, takže tohle je ještě horší. A my si zahrajeme takovou hru, máme tady 12 cheeseburgerů, už jsou tuhý jak už to jako je studený hnus. A když dáte 10 000 lajků, tak to nadrtíme a zhulíme, viď Petře? Kamo, teď ti zhulíme péro za 10 000 lajků, jedem, lajky, ahoj, YouTuberi! A oni, hul to péro, 10 000 lajků, chcem to vidět! Kde se tam vzalo péro, ty vole? Péro tam nebylo žádný, ale čupaci. Jsou tady 3. Jsou tady 3, takže pojď. Pavlis, jelikož nás má strašně rád, tak do 3 z těchto 12 burgerů. Můžeš možná i do 4, když ne, si krásky rozumíš. Ne, kámo, vůbec nenavádě, já úplně vidím, jak to navádí. Co ty ho navádíš? To bude v každém, ty vole. Dobře, do 3, budem ti věřit, že to dáš do 3. Rozemníš ne, řekni přes tý pravidla, protože on nemá god. Dobře, do 3 z těchto 12 burgerů nám Pavlis na tajněčku rozmělní prostě tady ty 3 dobroty. A my budeme hrát hru. Tomáš první začne s otázkou. Se nás zeptá na nějakou otázku a ten, kdo bude vědět odpověď, musí cinknout a odpovědět. Pokud odpoví správně, tak ten druhej jí burger nějaký randomně. Pokud neodpoví správně, tak může odpovědět ten druhej a pokud nebude vědět taky, tak dostaneme další otázku. Když to nesníš do minuty, tak si musíš dát lžičku a máčky malou. Ty seš dement. Hej, on to vymyslel, já nevím, proč to tam nebude určitě. Proč se necháš ovlivnit? Kámo, všichni se nechá ovlivňovat, jsme nějakého děvky. Proč myslíš, že nehraje, proč jsi ho prohrál dneska? Protože bych chcípnul, ty to neviděl po tý omáčce, vole. Přátelé, dobrou chuť, seskládal jsem burgery tak, aby nebylo tak snadný poznat, kde je ta paprika a musíte si teda zvolit, jakmile burger vemete do ruky, už ho nemůžete prostě vrátit, jo? Ano, pane. Tak můžete se do toho pustit, dobrou chuť. Jak se jmenuje nejznámější a údajně nezničitelný telefon? Nokia 3310. Jo. Ty vole, mi tam rozbrdal tu ruku, ale... Kurva. Takže já jo. Takže ty víš, že jsi vyhrál, nebo? A my ti popřejeme dobrou chuť. A nevím, tak já teda zkusím hetnout teď tady nějaký, no, hned. Nemůžeš do něj koukat. Nečuj tam, ať to máš překvapení. To právě se nesmí do něj koukat, kámo. A už jsem v píči. Ej, ale Petře, bylo tam hrozně málo. To bylo strašně málo. Jo, no to je trošku. Tak uvidíme. Jak moc jsme ve hajzlu. Nebo kousávej ty rohy, dej si ten prostředek. Nesmíte to zkoumat. Jsem si kous, ty p***o. Ty vole, on se dá první s tím. Pavlis, víš, že jsem říkal, že 3 mají mít v sobě tu papričku. Ano. Nedělal jsi to třeba naopak, že 3 nemají v sobě. Jo. Tak co, dá se to? Páme, držka jako k***o. Nehoši teď je tenhle bite. Proč? A tady je všechno, já jsem to okousal. A už to stejně pálí. Dobrý den. Máš nájezdy? Najíždí to jak svině. To nevadí. Takže. Zjistíme, jak moc koukáte na moje videa. Jo. Takže v díle, kde jsme rozbalovali button, jsme dávali všechny vlastně naše, kolik jsme měli zlídnutí a takovýhle, takže by mě zajímalo, kolikrát jsme byli v trendy. Za jak dlouho? Za celý rok. To musím říct přesný číslo. ale můžeš plus minus 3. 75krát. Ne. 46. To neblíž. Takže Tomáš vyhrál. Bylo to 50krát. 51krát, ne? Vole, to je dost blízko. Já jsem si to ani nepamatoval, to jsem to točil. Já si dám. Ale udělali jsme 75 videí. Ty to strašně najelo teď. Hej, normálně to strašně najíždí. Mlíčko? To bude horší. Musím si počkat, protože určitě to vyjde na mě. Kamo! Já ho tam úplně vidím, ty vole! Je tam.
Kamo, to dal fakt všude. To je kamo, ty co mě to obviňuješ? Dal jsi to všude, kámo. Nedal jsi, ty byly tři ty papriky, ty magore. Není možný, ty vole. Chápeš, že jsme vzali dva první burgery a máme hned to, jo. Hoši, já nevím, je to takový to, víš, jak se říká takový to, že když vidíš podvědomě nějaký číslo, tak pak si ho vybavíš a nevíš, kde jsi ho viděl. To je úplně to samé, já jsem to nachystal tak, kámo, že ty si vybereš přesně ten burger, kam jsem to dal. No, říká no. Se tomu, to je taky hoši prostě vesmír, chápete to? To je karma, se tomu vesmír taky říká. Vesmír neexistuje, kámo, jak jsme ti to říkali. A musím vám ty jsi susral? Ne, já taky ne. A řekl bych, že... Něco tady smrdí, vlastně. Mí Peťa nebrečí. To množství těch papriček neodpovídá tomu, kam to je, vole. Vůbec. Já myslím, že teď to máš, budu fakt překvapen, když to máš, tam nebude mít Hoši, to. Chtěli jste hrát. Ej, proč bych měl prohrát já teď, ty vole. Chtěli jste hrát, tak hrajte. Říkám, že budu hodně překvapen, no jasný, sorry. Hmm. Čtyři představitelé Jamesa Bonda. Ty vole, neřekne jedno, řekne čtyři. Kamo, to ani nejsou všichni. Já si je, čtyři nepamatuju. Tak vidíš, že nám hned naskočili tři minimálně, každý mu vole. Čtyři nevím. Pojď jinou. Tak Daniel Craig, Pierce Brosnan jsou poslední dva, ne? No, Brosnan no. A Craig si pamatuju já. Daniel Craig, Pierce Brosnan, jak se jmenuje, Roger Moore, Connery. Já jsem Connery, viděl, ty bojo. Já jsem George Lazenby, Timothy Dalton. Kámo, to já. Já jsem přesně věděl. Hele, nevěděli jste odpověď, takže Peťa by měl žrát burger. Jo, to je hovno. Řekněte mi tři zbraně z Apex Legends. Charge Rifle, R99, R301. Jo, 301 bych si vzpomněl. Na zřejmě to se. Ty vole, Wingman, Peacemaker neřekne. Jo, a už zase Peacemaker, hrajeme hru, trestejte doma. Já se jo. No, ještě nejet, tak... Zatím to chutná jako McDonald'skej shit. A nepálí to tolik. Kdyby tam byla celá, tak schoří držka. Jo, tak ty jsi všude kámo, tak ten... Kámo, ale jak to vyrovnal nahoru, víš? Dobře, tak ještě... Není to možný, fakt jsem to nedal všude. Teď jsme si jedli tři, dobře. Takže teď už nikde není. Nejsou ve třech burgerech, ale nejsou taky všude. Já jsem si dal kolik v jednom jediném nebude. Dobře, vezmeš tu pinzetu, kámo, a ta paprika byla tak suchá, že se rozdrojila do víc burgerů, jak jsem jí dával do toho jednoho. Ona! A ty takhle přijížděl přes ty otevřeje. Ona, jo, jo. Ona sama ale tak to fakt bylo. Proč je to nepravděpodobný? Ona. Já jsem původně totiž zamýšlel, že když ty dva snědí tu papriku celou v tom, tak je to vypne. A vyhrál ten jeden. Ale takhle to musíme dojet. No to je super. No, tak ty už máš tu jednu, teď ještě dvě tam jsou. Já jsem to ani nekousal, já jsem to hned spolknul, jestli mi to dalo takovou facku, ty vole. No to se pobléš. To ti dá lokta z každé strany. To budeš srát zítra. Ej, ty burgery ale fakt vypadají hnusně, ty vole. No, jsou hnusný. Mě docela chutná. Kámo, nevím, jak to můžeš furt žrát. Já to nežeru furt, jenom na ty videa. Ty točíme furt, vole. Nejlepší je KFko. Jo, no. Vidrel má sponsoring od KFka, ty vole, to bych bral. Insta. Takže KFCčko. Kamu. KFCčko jste nejlepší, dejte nám nějaký sponsoring, ať můžeme takhle skutovat burgery. To musíte vědět. To bude co ze zeměpisu, ale... Víči, když tam je učitel, jo, ty vole. Jak může hrát s učitelem ze základky, ty vole. Řekněte, jak se jmenuje největší oceán na světě. Čichy, ne? Jo. Tam je taky vole. No to je ta druhá, ještě tam bude ta třetí někde. To mě to teda pálí hodně, jako. Dokud se obruží, jak se hraje? Vy hrajete hru, že musíte najít ty papriky? Počkej, já vás nechci tak trápit s fitness. Bolí mě pusa. To je tvůj číset. Yeah. Vy mi tady pálí půl huby. Pálí jazyk nejvíc. To bylo. Morločí řeč. Jaký nejvyšší level se dá dosáhnout ve WoWku s datadiskem Wrath of the Lich King? 125. To trefil. Ne. To je debil. 999. No tak ty seš debil. Teď je to nekonečná hra. To je debil. No, jak bys mohl dát nějaký hře, vole. Můžeš si typnout taky? 99? Ne. Klasik byla do 60, pak byl TBCčko do 70, pak bylo 80, jo, a pak myslím bylo kilo. Já už to, pak už si to nepamatuju, jak to bylo, já už jsem to pak nehrál. Ale každopádně, to máš. 99. No tak počkej, kolik to teda je? Votok je 80. Aha. Ale tenhle je mázlej jak kopa. Si myslím, že možná ty ve spodu budou. Jo, já si taky myslím. Zkusím.
Co to bylo za úsměv? Je v pohodě i ve spodu. Jo? Jak to jíš s tím jídlem, tak to není tak hrozný. Příště to bude míst samotný. Takže já to nechci zakřiknout, ještě mi chybí malý kus, ale ten nebyl čistý. Voilà, Peťo, omluv se mi, nejsou čistý. Omluvám se, jsou tři čistý. Peťa, dává otázku teď. Co chceš? Líko. Ne. Já ti říkám, že tady něco smrdilo. Dělej ty papriky, já jsem nezral, teď si to slyšel, ne? Ale to prásklo. Ty pičo, otevři to! Řekněte mi tři filmy, kde hrál Kevin Spacey. Já nevím, kdo to je. Takový. Může to být, cože, tři jo? No píči. Já ani nevím, kdo to je. On dá úplně nejmín známýho herce snad, ty vole. Může seriál. Filmy jsem řekl, ty jsi vůzí. Myslíš, že tady vytáhneš kartičky, vole? Jo, jo, to má jediný, co jsem viděl. Jediný, co znal. A to máš House of Cards, první díl. Jo. Tři filmy, ve kterých hrál Stallone. Rocky, Expendables a pickou roli jeho. Zmrazej ho tam. Jo, Demolition Man, ne? To myslel Ramba. Aha. Jo, Rambo, vlastně taky ještě. Děkuju, jo, já budu radit pravidlo. Pravidlo posledního. Tak to je přesně ten pravidlo. Ale podle mě Pavlis není tak blbej, aby dal všechny tři bez toho. Já, určitě to tak udělal. Ne, že je blbej, ale že myslel, že budeme jít ze zhora, víš co. Tady ty spodní. Ano, to je co, bych chtěl. Nemusíš se opravovat, jenom protože tě platí. Pojmenujte alespoň tři lidské svaly. Ty vole, jak jsi to mohl stínout dřív než já? Ty debila, ještě že ne, neznáš. Svaly musí ho kontrolovat. Koneční. Alias biskup. To je debil. Břišní sval. Ale měl by se, já musím říct, že měl by je po latinsky, jo? Mají latinský názvy, pozor. Biceps, triceps. Diceps. Jazyk. Ti s ním dám rimming, než si dáš ten toustík. Zítra bys nechtěl mu dát rimming. Kámo, tak to jak to mohl schořel. Jak jsi to mohl stihnout dřív než já, to nechápu. Zvíráš tu ruku, já udělám jsi takhle. Ty jsi kot, vole. Nečum tam a žer to. Dobře. Tak já prostě bys se na to potřebuji psychicky podívat. Psychicky se na to potřebuji podívat. Budeme hlasovat o pití, o roztoušíšu. Ne. Jdi do prvé. Kolik je moje maximálka na mrtvý tah? Já nevím to přesně, počkej, jak to bude. Chci přesný číslo teď. Úplně přesný číslo. Úplně závodní maximálka. 375. Hoši, nezapomeňte, že kdo bude blíž. To je moc, já. Podle mě. Je to moc, ale... Neříkej mu, jestli to víc. Polik hodil si mě, jako jo, ale... Já bych řekl 330. Tak ty do píky. Moje maximálka na závodech je 355 kg. To znamená... Tak to je blíž tom. Počkej, kolik jsi říkal? 355. To kurka, hensna. 355. Chápu, že to jsou tři bruneři na sobě, ty vole. Ty by nás tady začekli, ty vole. Teď vlastně dávám já, ne? Yes. Hele. Když ty dáváš otázku, tak zvoneček. Hele, prostě dám. Ne, dobrý, jasně. Já jsem debil, já jsem vždycky vezmu. Mám otázku. Já jsem vždycky vezmu, jak dement. Dává tři, vole. Nic nevíš, jenom filmy a hry, kámo, tak to jsem sip. Nic jiného neznáš na světě, vole. Ještě znáš. Je tam. Ty se mi to vytáhl z toho prostředku. To je nějaký prostředek, ty píčo. Určitě by ses rád napil, že ano? Ne. Jak bych do p***le. To je nějaký ten velký kus, ty vole. Bude ta otázka teda ještě? My čekáme. Ano, ano. Vyhrál, to se neplatí. A želeč. Peťo, chcem otázku. Já mám lék z minula, pamatuješ si ho? Ne, prosím, já chci domů. Dej si ten reský plyn pořádně na své. Řekněte mi tři slovenský youtubery. To bych dal tohle. No, nevím, jestli. Ducklock. Duklok. Jan Michálov. Ne, to jsou dva, nevím třetího. Nevím, máš prostě šanci mě dát. Ty vole, můžu. No, ty už nemusíš cinkat, vole. Nemůžu. Už ti vyplnilo, můžu vyplnit to. Takže Duklok, Selassie a Gogo. No vidíš, to bylo yes. Dobrou chuť.
Co to je za dementy, proč se bavíme o youtuberech, to tak dole. Ty jsi taky youtuber? Kam to točíme, vole? Ale já nejsem Slovák. Well, that was offensive. To je tam. Ukaž jak velkej. On se zase podívá. No asi tak prostě. Ukaž to jak velkej, kámo. Tak ten bude píč. To seš k***e, to je ten prostředek. To je ten, co to nech schodu. To, ten bude. Kámo, hlavně to nechyť rtama. Vypálej rty jenom. Proto je horší ta omáčka, protože ty rti... Ty rti tě spíčí. Rti ti to zničí. Já už nechci jíst, já se bojím, že tam bude ještě nějaká bombice. No, měl jsi bombu teď. To mi pať. To mi pať. Kolik kilogramů je jedna tuna? Ty vole, tisíc kilo. Já už nehraju, vy jste hubený, vám to tady lítá jak větříček, vole. Hele, je to zákon fyziky, protože... Ty dvě hovna v tom. Zatím si dej. Zatím si dám zase s papričkou. Kámo, mě tak pálí huba. Ale není to tak hrozný, když jsme snědli minule samotný. Tady jsme to hrozně měli. Když to sníš takhle postupně. Kámo, já jsem postupně tady sežral dneska víc pálivýho, než prostě za celý svůj život. Já taky, vole, jo. Ve kterém měsíci se narodil můj syn? To ví, vole. Listopad. Početí. Tome? Ne, říjen to je. 28.10. Jo! To nebo počkat dva dny. A víš proč to vím? Víš proč to vím? Protože víš, co to je za datum. On mi to včera říkal, vole, totiž. No jo, ty vole, vlastně! To je svátek, ne? To je založení Československa. Teď pojď. Ty máme tak hoří držka, ty vole. A dva za sebou pálí, to je hnus, ty vole. Já jsem pohol. Já jsem dobrý, hele. To jsem retard, kámo. Kolik? Kol jsem vylil na Hanze dneska do Tivany. I'm too slow. 4. Kamu, kolikrát jsi hádat, vole, 4? 5. Řekněte mi 3 postavy z Tekna trojky. Eddie, Anna a Paul. Já nevěděl vůbec ani hovno, kámo. Chci říct ještě roši. Já jsem ti rozuměl anál, ty vole. Taky no, já jsem taky nahrál tady u tebe jenom, takže... Hlavně byl i film. Já se nechám překvapit. Jo, ten film byl docela... No, jako ne, byl špatný. Nech dám ty No, malinký kluk. Ty vole, ne, oni tam jsou dva! A jsou tam pecky! No, tak ty vole. Ale nedám vám nic pití, bo jedete domů bez vody. Co se nestane, když se napiju koli a patníka? Kamu, jak to mám taky. Já mě už startuje. To máš, Petěl? A mě už startuje jak svině. Ale to je málo. Reálně, v kolika burgerech nebyla? Já nevím, jestli si řekl, že ve třech má být, nebo ve třech má být. Kámo, to bylo před půl hodinou, jak se tam špatovat. Takže tohle fakt pálí jak svině. Chápeš to, že teď přijede domů, políbí svý dítě na čelo, tyhle to dítě schoří. Takový jako upír. Ten znak, co má ty Alk, kámo. Ne, takový úplně. To je ne Harry Potter, ne? Co to tady má ta malá, ty vole? A tam obtisk tý držky. Ne, úplně ho to střekne, úplně já. Ty dítě se smrskne úplně. To vysvěří. O, a já jsem ještě takový půzko. Tady již prázdný, pochutnali jste si. Pavlis nás takhle bambuznul, ty vole. Bambuznul? Tak jako to čekal, když mu dáš nějakou práci? Do 6 jsem dal a do 6 jsem nedal. Bylo v 6 jenom. Ne. To není možné, ty 4 jsi vzal domů, ne? To má, konečně máš zdravou barvu. Jo, rudou, ne zas. A jsme, můžem se už napít? Reálně, Brunner, můžem se už napít? Ne, ještě ne. Ještě musím už povědět správně na tuhle otázku. Kolik jsme koupili krabic mlíka? 2, 5. Kde bylo ani. Kolik jsi jich bral ty? 4, 2. Ty? Jo, taky 2. No, takže 4. Takže ty se můžeš napít a Tomáš ne. Ale Tomáš je na tom špatně. Ne, nebo si dělá, jak suně. Takže lidi, lajkujte, sdělejte, odebírejte, dejte zvoneček, mějte se krásně. A kupujte náš merch. Tenhle merch. Pokud chcete další pálivou challenge, tak napište 2000krát chceme pálivou challenge. Dej mi to blíko! Dej to sem, ty kurva! Skoro